Cztery. No, nevím, zeptej se mě, jako, na zeptat svýho syna, proč si nebude, vidí, jako jediný, jako pět. Ještě tam je dilema, dívej. To dám, už je dám. Hezky, Fibo!
Kuba Rosario! Kuba Rosario! Kuba Rosario! Laura Nicolasa! Já si myslím, že mají větší šanci na pět. Pojď, ale má tu spát! Pro mě! Dobře, dobře! Dobře! Neděli. Jo, já jdu do práce. No, takže v neděli. Ještě! Ještě!
Rozběhni to! Po diamant!
Dobrý.
Třeba, že měl být zase než Pavel, to jo, Pavel asi mě rozdělal. Ale měl dá ho chtěl hlasovat. Doktora! Ne, už je to tady. Ne, to je, ale to je, ale.
Tak uvidíme, až to dostaneme na to. Já jsem tam zachytila Lukáše. Kdo zachytila? A ty jeho akcičky. Ne, že jo, já vždycky to přiblížím, že jo? A kdo dá vždycky pětku? Kdo má míč vždycky jako přiblížím a běží? No, uvidíme. A viděl jsi to, jak dal Lukáš ty dvě kotky skoro přes celý hřiště? Nebo ne, přes celý, ale přes půlku. Jednu dal tak nějak a tu druhou dal tamhle z dva dvacítky, to nedá přes celý. To ne, rychle, no. Ale ještě se měli bylo, že i nahrával, že párkrát jim fakt dobře před, jako dal balon. No, že to tam nerval na sílu, ale dal. Dneska si myslím, že to akorát by měl jako být ostřejší v tom čištění a skládání. Tam on jako stojí vzadu. Tam to stojí, no. To je škoda. To je tím nějaký velký, než by to měl jako škodit víc. On jako, když už tam někdo běží, tak ho odskládá, no, ale prostě do těch raků tam moc nechodí, málo. No, když už tam jde, tak je tam platný, ale moc tam nechodí. To vidím tam, že? My jsme mu nevzali ten ruši od babičky, víš to? A ještě si to tam říká, že ho vlneš. Dali jsme jim někoho na dík? Dali. Tak, ta, teď Anička, Honza a minule tam byl
Jura, Adusa, nebo Fonda. A Lukáš je divák, no tam je. No, já musím to, já to musím vidět. Ale on je, on vždycky dělá ten bod, on vždycky jde. Ale možná, že to vydrží celý zápas, ta kamera. Co? Že to vydrží možná, že celý zápas, ta kamera. A proč by nevydržela? Protože většina nevydrží. No to nevydrželi ty mobily, ale tato kamera vydrží, to se neboj. Jo. A jít furt natáčíme s tejto kamerou. To nenatáčíme s mobilem, to furt natáčíme s tejtým. No ale letos, ale ona vždycky vydržela, ty zápasy jsou až do konce. Nevydržela. Třeba ta minule, jak se hrali proti Slavii. Eva je desítka. Mála by teda nechtěla se tramvajem do kouli. Eva je ráda. A jde takový rychlej postel s flašem. Eva se jíbe. Takový trénink, to víš, je úterý. Jo, jasně. Už to zahazuje. A ty skládej! Ale nepustilo! Vy ti mají výhodu, ne? Měli mít výhodu oni, ale. No právě. No dobrý, mají mít. Co dobře, ale. Jsem. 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 Jsem.
Ty vogo out. Šlápa na lajnu. Šlápa, no. Jdeme rychlo. Jdeme, jenom to vyhrývá. Jdeme na stranu. Ty neodnesu jako balón, ty. A proti Pragovce, teda proti Tatrovce, možná proti Dragonu. No, to bylo jasné. Důka, ty vole. No, co jsem mu jít, ale... Vanga mohl na střední škole, jak já. Hraje ty těžší, čo? Myslím, že jo, nevím. Prohraje každý.
běhat, bohužel, to je dobře, ne? Já běhám, já jsem Ty vlaky.
Ale zase zlepšíme se na kreslánské dostávání. Ty vole. A teď si potrážíme. To musí dostávat. To bylo technicky. Já jsem to věděl. Ty jsi to cítil, ty jsi to cítil. Ty jsi to cítil, že to dám uvesel. Ty jo, on tam pozadí se nezačal. A ještě potom byl jako hlavní aktor v druhý den. Ježiši, ne, to jsou ty otřesně rakové. Jo, to je pikáka, budu hlavní. Já mu to řeknu, že to je hlavní. Nastáhni to, pojď! Ještě! Dobře! A je tam sám. To jsou vlastně desení rakové. De facto, jo, no to se jenom vědí. A jako víš, že jsi chodíte na hejrák, nebo co? Ne, to mám ještě raz zakatka od dole. Jsem to zjistil, že jsem to zjistil. A jako třeba měl epic, ten To je nějak nabouštěný. Ten ten náš, nebo ne, ten já se nemůžu. Víš, jak úplně vyběhl jsem. Ne, to je ten malej, to je ten malej. Pojď, pojď, dojdem si ještě pro jednu! Hezky,
Eskimo! Eskimo! No, Jiřím, se to nebojí. Dobře! Podle mě chce jenom od paní Hildy dostat pojitování. Je? Je to? Já si přesně za týden máš 12, aby si toho dojmil. Jo. Dvajdy, no. Ano, to je to. Ano, to je to.